Petra Dekaresna. Na bariton saxofon Honza Trnka. Není to bombardon, je to bariton saxofon. Pozor. Kuba, já už jsem o něm mluvil. Vypadá nejlíp, hraje nejlíp a bez tam na dva dny. No, ovšem, Honza Blažek. Šest prstů tady, sedm tady. Kapelník, hlednul se v bohodě se do Korejské dobe nebo Demokratické republiky a přikadu s Kim Kasem. Jirka Prokopec a Peťa. Foxtrot, zase